A jsme zase na Azerotu. Tentokrát se budeme zabývat hrou obecně. Je očividné, že WoWko už není takové, jako bývalo. Tohle je dalším víceméně dokola omílaným tématem, nad kterým se dá pozastavit znova a znova. A nebereme tu v potaz klasik, prosím vás, ten beru jako kopii retailu. Položme si stručnou otázku. Umírá nám WoWko? Neumírá. Dokud je o hru zájem a jakože je, nikdo se nemusí bát, že by jeho či její milované MMOčko zaniklo. Blizzard dělá boty, ale žádná expanze ještě nebyla tak katastrofální, že by hra měla kiksnout. Jistě jste si však všimli, že počet registrovaných předplatitelů se začal zužovat. Jeden člověk by řekl, že to je proto, že expanze jsou čím dál horší, ale já mám zcela jiný názor. Všichni totiž dost možná víte, že Blizzard měl spory se zaměstnanci. Na pracovišti se děly ohavné věci, které dokonce vyústily v smrt jedné pracovnice. Na popud toho začali známí streameři šířit slovo nepodporuju a dali unsubscribe. Neříkám, že se nenajde člověk, který by si neřekl: hele, to Shadowlands je strašná sračka, to lívuju. Rozhodně si ale myslím, že šílený úpadek byl spuštěn masovým influencingem, který streameři provádějí. A ano, už možná víte, na koho cílim. Asmongold. Já tohoto streamera mám osobně rád. Je mi jasné, že jeho slovo má velkou váhu, protože právě on má vliv na další hráče. Když on řekne, co se mu nelíbí, je veliká pravděpodobnost, že ho Blizzard poslechne a předělá to tak, jak si hráči přejí. Když si tak ale brouzdáte YouTubem, tak můžete vidět, co každý druhý den nějaké video, které zní konec WoWka, Blizzardi, jako vážně, Dragonflight je blbost. Stop! Dragonflight ještě nevyšlo a nikdo nemůže říct, že je expanze blbá, tak klídek, jo? Počkejme si, pro jistotu kupme, až budeme mít větší náhled na hru a pak kritizujme. Celým tím chci říct, že tyhle videa mohou mít přesný vliv na to, jak na hru budete koukat. Když někomu úspěšný streamer WoWka řekne, že hru kvituje, protože se mu nelíbí tato a ona věc, někteří hráči prostě skončí nebo začnou mít pochybnosti, zda má vůbec smysl hru hrát. A má to ten smysl? Jestli máte rádi Warcraft a jeho lore, nenechte se ničím takovým odradit. Jasně, že má. Jako fanoušek Warcraftu vám můžu s naprostým klidem v duši říct, že až na to, že třeba Battle for Azeroth byla scénaristická bota a některé věci tam byly divný, expanzi jsem zbožňoval a to mi nikdo vymluvit nemůže. Kdokoliv může říct cokoliv o Sylvanas Windrunner, ale její příběh má opravdový smysl a potenciál. Spolu s Anduinem, který je se Sylvanas v MMO, vytvoří velmi zajímavou party, která už teď má skvělou chemii. Momentálně se povídá také o tom, že by se WoWko stalo součástí Game Passu. To bude znamenat to, že WoWko bude mít potenciál nabrat opravdu velké množství dalších hráčů, kteří Game Pass vlastní. To už ale odbíhám. Proč WoWko není takové, jaké bývalo? Důležitým faktorem je vývoj prodeje. Teď se ale bavíme o dlouhém příběhu od roku 2004, kdy WoWko vyšlo. Dříve na Warcraftu totiž pracovali lidi, kteří hru dělali s nadšením, protože svůj výtvor prostě zbožňovali. Časem se toto ale změnilo a vývoj začali řídit lidi, kteří v tom neviděli ten krásný děj, který milujeme, ale dojnou krávu. Hra vydělává obrovské množství peněz. No a kdo miluje peníze? Lidi! Další faktor, proč hra není jako dřív, vás nepotěší a je naprosto logická. Protože všichni stárneme a hra taky. Když začneme naším stářím, tak někteří už nejsme v těch časech, kde bychom si mohli jen tak sednout, nic neřešit a prostě jen hrát s kámošema. Je to až paradoxní, ale od chvíle, co tvořím videa na YouTube, mám mnohem méně času na hraní. Je jasné, že s odstupem času na hru každý začne pohlížet jinak, protože se měníme a hra taky. Spousta lidí, a to můžu říct z vlastní zkušenosti, haní nové expanze a raději by se vrátili do těch starších. Věřte ale nebo ne, na hru byste pohlíželi stejně, nebo možná dokonce hůř. Představte si hru, kterou milujete. Nechcete na ní nic měnit, protože je skvělá taková, jaká je.
Expanze s Lich Kingem je na světě už dobrých 14 let. Kdyby hra od té chvíle zůstala stejná, nikdo by ji už nehrál. Snad jen Legion měl lepší výsledky od Lich Kinga. Proč tomu tak je? Ti z vás, kteří hráli a četli všechny Warcraft produkty, tak jistě víte. Odpovědí je Arthas a Sargeras. Jedná se totiž o jediné dvě linky, které byly pořádně vyzobrazeny a jejich příběh byl dotažen do určité fáze, která lidi opravdu zajímala, jak dopadne. Každý čekal na vyvrcholení příběhu, poražení Arthase, který způsobil zkázu, stejně tak jako všechny ostatní zajímal boj proti Sargerasovi. Ten působil jako to největší zlo valící se na Azeroth. Co může přijít, aby se příběh vrátil do těch kulervoucích kolejí? Já osobně si třeba přeju pořádnou expanzi o královně Ashaře, která je za mě dokonalým záporákem s výbornou příběhovou linkou. Jedná se zároveň o mocnou bytost, takže boj proti ní by mohl být velmi zajímavý. Zároveň hra potřebuje okořenění, které by zamíchalo karty, a teď se bavíme o tom scénáři. Představte si třeba, že zemře Khadgar, Stormwind lehne popelem, na Azeroth dorazí, dejme tomu, já nevím, třetí frakce? Nebo dorazí Galakrond, který začne požírat všechno možný? Nebo si dokonce představte novou zápornou postavu, která nebude mít svaly, ani nebude obrovská, ale bude ovládat mystickou magii, telepatii a bude lovit všechny mágy. Postupně začne lovit některé z mocných mágů, které známe, Jaina, Khadgar, blablabla. A tím se ukáže její nebezpečnost. Myslím si, že je opravdu důležitý, aby nám také z hlediska scénářů ukázalo, že ty postavy nejsou nesmrtelné. Každá z nich může odejít. Neříkám, že se jedná o chytrá řešení. Berte to s nadsázkou, protože mě takové věci zrovna napadly. Ale to už odbíhám! Vše se prostě musí vyvíjet. Je mi samozřejmě jasné, že to nebrání Blizzard v tom, že by mohli udělat nějaký pořádný dechberoucí scénář, který se neopakuje, či nezní jako napsaný přes noc, že jo, Jailer? Uznávám však, že by Blizzard měl dávat větší pole působnosti fanouškům. Fanoušek je zákazník a zákazník má vždycky dicinky pravdu. Vždycky! Ono je totiž dost jasné, že když zákazník, tedy fanoušek, není spokojený, tak ho hra odradí. Na trh MMO se totiž v příští blízké době objeví hra, která má velikou šanci WoWko doslova zničit jako konkurenci. Opravdu se nejedná o Final Fantasy 14. Je to dobrá hra, ale Warcraft to nepřekoná, alespoň podle mého názoru. Jedná se o nadcházející projekt od Riotu, tedy MMOčko ze světa League of Legends. Riot totiž spustil dlouhodobý a velmi dobrý projekt, který rozdělil do seriálové a herní podoby. Lore se rapidně rozšiřuje a je velmi úspěšný. Ti z vás, co viděli seriál Arcane, tak jistě víte. Je tedy dost pravděpodobné, že jestli se tvůrci budou držet stylu posloucháme fanoušky, tak jsou více než schopní ovládnout kopec a stanou se tak králem MMORPG žánru. Když budete mít zájem, můžu o tom udělat videjko. Děkuju vám každopádně za pozornost a uvidíme se u dalšího videa z Azerothu. Nezapomeňte dát like, dejte odběr, pokud jste ho ještě nedali, sdílejte mě, aby se tato tvorba dostala k více lidem, a příště zase na viděnou.